Zdravím, dnes velmi překvapivé téma. Vy, kteří poctivě sledujete má videa, případně máte to nesmírné štěstí, že mě znáte v reálu, si asi neustále říkáte, že jsem s novým mužem každé ženy a možná i některých mužů. Ano, je samozřejmě pravda, že jsem svůdně exotický, ano, je pravda, že jsem nesmírně zábavný a ano, je pravda, že působím jako prototyp dokonalého člověka. Ale dnes udělám skandální odhalení, kdy vám vysvětlím, proč pravděpodobně skončím jako nevrlý dědula v malé garzonce, u kterého si nikdo nevšimne, že umřel, a najdou ho až 3 týdny po smrti, když ho budou ožírat krysy. A než se na to vrhneme, tak sdílejte, odebírejte, lajkujte, klikejte na zvoneček a komentujte, protože to prostě chci. Přestože působím jako dokonalý partner, tak pravdou je, že by se mnou nevydržela asi ani slečna v kómatu. A existuje proto několik důvodů, které vám velmi rád sdělím. Prvním důvodem je to, že nesnáším, když se musím přizpůsobit. Mám svůj denní režim a pokud mi ho někdo naruší, tak mám podobnou náladu jako pan premiér Babiš, když sledoval včerejší volební výsledky. Já samozřejmě chápu, že ve vztahu jsou nutné kompromisy, ale to já neumím. Pokud si nedodělám své věci a někdo mě otravuje, tak jsem podobně naštvaný jako prodavačka v Tesku, pokud přijdete 2 minuty před zavíračkou. Problémem je, i když mě to jako problém nepřijde, že obvykle dělám tolik věcí, že bych si na svou milovanou mohl udělat maximálně 1 nebo 2 hodiny týdně. Na druhou stranu, vy, kteří mě znáte, tak víte, že i 2 hodiny v mé společnosti jsou poměrně náročné, takže je to nakonec možná dobrá věc. Další důvod, proč pravděpodobně skončím v klášteře, je to, že nesnáším, pokud někdo sahá na mé věci. Naprosto to nenávidím a protáčím panenky podobně jako slečna z Vymítače ďábla, jestliže chce někdo půjčit můj telefon, sáhne mi na počítač nebo nedej bože na fotoaparát. Já prostě lidem nevěřím. Pravdou je, že to nedovolím ani svým neteřím a jestliže to udělají, tak je seřvu tolik, že v kuse brečí 2 dny a musí vyhledat psychiatrickou pomoc. A pokud mi sahá na věci někdo, s kým nemám podobnou DNA, tak jsem podobně příjemný jako puberťák, kterému zakážete, aby sledoval hru na oliheň. A ani nechtějte, abych začínal s tím, že se chce někdo rozdělit o mé jídlo. I kdybych viděl někoho, že umírá hlady, tak mu nedám ani 1 hranolku z mé porce. Honza se o jídlo nedělí. Ne úplně s novým partnerem jsem také proto, že toužím po dětech podobně, jako volič SPD touží potom, aby bydlel vedle uprchlické rodiny. Jinak řečeno, představa potomku mě děsí víc, než to, že bych měl prázdnou lednici. Upřímně řečeno, nechce se mi obětovat můj čas a peníze pro někoho, kdo nejdříve jenom kaká, slinta a blinká, následně když je v pubertě, tak mě nenávidí a cokoliv, co řeknu, je trapnější než člověk, který nosí ponožky v sandálech. A nakonec, když zestárnu, tak mě šoupne do domova seniorů a chodí na návštěvu, jen když přijde složenka s důchodem. A jelikož se ke mně doneslo, že téměř každá žena touží po potomkovi, aby se s ním mohla fotit na Instagram a sbírat lajky, tak to, že žádné děti nechci, mě asi nedělá úplně sexy. Nakonec jeden divočejší důvod, proč nejsem ideální partner, ale také se týká dětí. Podle mého názoru je naprosto nevhodné, aby se v ložnici odehrávaly intimnosti. Tahle místnost slouží k tomu, abyste si pohodlně lehli, přikryli se, vzali si do ruky ovladač a pařili na PlayStationu 5. Není určena k tomu, aby po vás někdo lezl jako vinná réva. Jediný okamžik, kdy je dovoleno být mé ložnici vzrušen, je to, když porazíte nějakého těžkého bosse v Dark Souls. Tak teď už víte, že je větší šance na to, že lidé ve zdraví přežijí další výpadek Facebooku a Instagramu, nežli na to, že já si najdu svou životní lásku. Na druhou stranu něco mi říká, že mám pořád větší šanci než někteří z vás.